Není tam vidět hlava, kámo, máš to uříznutý u krku. Yes. And we're recording. Kámo, je to fakt hezký záběr. A fakt dobrá šíša. Co pak? Proč? Nervózně, jednu to dám a nekuř. Go. Dej si. Jedna abstinuje. And... Máš taky? Vypiš tý sáře? Z čeho? Já teď nemám nic. A to mi byl jít takový malý pozice na super pro záběr, takže ho nebudu s ním hýbat. Já si tam dosednu. A je to nějaký nový kombo, nebo už ho máš tak? Starý, ale ten je tam jedno hrozně těžký propojení. To jim nic nejde. This is comfortable. A ty si jak dlouho chceš. The fucking branch destroyed my combo. Hele to, jdi. Trošku víc do tvýho prava. Ještě víc, teď si bude prostě záběr, jdi do prava ještě víc. Můžeš? Nebo ti tam vadí ta větev? Jestli můžeš couvnout, tak jdi klidně dozadu víc. Kdyby si... Ne, tak to ne. To se furt seš vybrát, tak je tam decibel. Takhle no. Což ale teďka vyprosit záběru. Posraná větev, už mi zase zkazila. Začínám tu větev nesnášet. Je velká? Jestli tam nějaká malá jenom kousek, co ti vadí, tak ji můžeš ulomit asi. Yeah, sure. What? What happened? Now you say. Kámo, tak to vydá dám. To tam dám.
good luck, až to budeš stříhat doma. Proč? Nemáš šanci tam v tom iMovie na iPhone, to vůbec nejde. Nejde? Jak to? Nevím, jak to prostě vůbec nejde. Jak je to malý displej? Já nevím, jak se to dělá. No, zkusím pak. A jestli mě to nebaví, tak tě to jenom střinu na to kombo. A jestli mě to baví, tak ti dám tu hustou větev. Oh shit, to mě tak nevadí, to mě tak vadí. Kde všude jsi vlastně točil už? Točil jsi. Prosím, to dám, musím se soustředit. Promiň. Really, Branch? You gonna be a douche? Fuck you. Teď je dokonce posraná větev zamotová jíra. To nebo to vědí, teď nedotkani. Teď jsem se jí dotkl, tady jsem se trefil. Taky ulom ten kousek, co máš nad hlavou. Tady bych urval To urvi. Not Urvi to gonna a dělej. Not gonna destroy nature. But nature is gonna destroy you. Fuck you, Branch. Fuck You have my permission to break you. A to nebylo větví. Tentokrát ne, tentokrát to bylo mojí budoucí. Oh shit. Jak to dělám? Jo. Píči. Tohle kombo, když jsem otočil u mě, No, tak jsem ho udělal asi za 3 minuty. jsi točil už jednou? A děláš stejný? Ne, jenom jako kdyby jsem natočil tady to ten začátek a teď ho mám prokombinovaný. A nejdelší kombo, co udělám. A proto to bude nazvaný poslední šéfování. Já mám zmrzlý ruce a proto mi to už nejde, že jo. Tak si pojď dát na ten uhlík. Z toho jde hrozně moc tepla. Je tam hlava? Jasně. Což tam tak 5 cm pod kolenama až 5 cm nad hlavu. Poslední šéfování, píčo.
A je to.